zakládajícího Hakim Red Light týmu Denis Pešta. Nejprve modrý rok, 16 let, 170 cm a 64 kg z SKS Arena Kladno pod trenérem Janem Homolkou. Nastupuje ke svému prvnímu zápasu v thajském boxu, ale zatím má odboxováno přes 30 zápasů ve full kontaktu. Za SKS Arena Kladno dnes večer Martin Marťas Biskup. Jeho soupeř také 16 let, 170 cm a 70 kg z Hakim Red Light týmu. Pod trenérem Pavlem Hakimem Majerem má na svém kontě 3 zápasy, 2 vítězství, 1 KO a jedinou porážku. V červeném rohu dnes večer první domácí borec Denis Pešta.